Čau lidi. Čau lidi, dneska tady máme ochutnávku Mr. Beast čokolády. Tady cukrových vatek. A Prime. Prime strawberry banana. No, potom tady máme Popstarty Maracuja. A tady máme. A tady jsme dostali 2+1. Jsme dostali zdarma tady drink. A tady máme ještě jednou tady Popstarty Maracuja. OK, tak začneme tady Mr. Beast s čokoládou. Byla dražší i než ten Prime. Prime stal 40. Ono to je celkem rozmočený, jak vidíte. Okay. No, ty natáčíš? OK, je to něco jako dubojská čokoláda, 100%, a je to dost rozmočené. Okay. Natáčím. Jo, natáčím. OK, není špatná. Není špatná. Já tomu dávám 8 z 10. Já 7,5. Teďka jdeme ochutnat cukrovou vatu od Tadyho, Bubblegum. Už jsme měli i jablko. A bylo to mega hnusný. Bylo to strašně chemický. Ten ňufík. Jo, a v tom jablku nám padlo tohle. Ochutnávka. Jak to chutná? Není to moc dobrý. 4 z 10. OK, teď já. OK. Tohle je lepší než to jablko. 6 z 10. Máme tady teďka cukrová vata jahoda. Takže máme tady parkour. A tak ochutnávám. Okay, takhle to vypadá. To je prostě jako chemická jahoda. 4 z 10. Teďka to ochutnám já. Kolik? Není to moc dobrý, asi 5 z 10, lepší než to Bubblegum. Teďka jdu to ochutnat zmíchaně. A jo, zmíchaně, no. Ale počkej první, takhle to vypadá. Jako kebab. U mě to vypadá